Zajímalo vás někdy, co jedí vězni odsouzení k trestu smrti? Na čem si pochutnají v posledních hodinách svého života? Několik dní před popravou je odsouzencům obvykle poskytnuto poslední zvláštní jídlo. Předpisy týkající se posledního jídla se ovšem liší stát od státu a někdy jsou poslední žádosti opravdu zajímavé až divné. Jídla, která vězni často požadují, jsou stejky, smažená kuřata, pizza, těstoviny, hamburgery, koláče a nebo dorty. Čas od času se ovšem objeví neobvyklý požadavek, který má většinou hlubší význam. Toto je 9 bizarních žádostí o poslední jídlo vězňů odsouzených k trestu smrti. Za prvé, Victor Harry Faguer. V roce 1960 si Harry pronajal pokoj a začal obvolávat lékaře ze Zlatých Stránek. Na jeden z jeho telefonátů odpověděl doktor Edward Bertels. Když doktor dorazil, Viktor ho střelil do hlavy. O několik dní později bylo doktorovo tělo nalezeno v kukuřičném poli a Harry byl zatčen, když se snažil prodat auto oběti. Harry byl za vraždu a únos odsouzen k trestu smrti. Harry mu bylo pouze 28 let, když byl v roce 1963 popraven oběšením. Poslední žádostí Harryho o jídlo byla jedna oliva s ponechanou peckou. Po popravě byla pecka z olivy nalezena v kapse jeho obleku. Předpokládá se, že Harry chtěl být pohřben i s peckou, aby z jeho hrobu vyrostl olivovník, který je symbolem míru. Za druhý, Thomas J. Grasso. Thomasovi bylo 32 let, když byl v roce 1995 popraven smrtící injekcí. Thomas byl popraven za to, že připravil o život 2 lidi. Jeho první obětí byla 87letá Hilda Johnsonová, kterou 24. prosince uškrtil pomocí světel z vánočního stromku. A o 6 měsíců později Grasso zabil 81letého Leslieho Holtze. K oběma zločinům se přiznal, když ho zatkli newyorští detektivové, kteří vyšetřovali vraždu jeho první oběti. Grasso si na svoji poslední hostinu objednal 24 mušlí, 6 žebírek, dvojitý cheeseburger z Burger Kingu, dvojitý jahodový mléčný koktejl, půlku dýňového koláče, jahody a špagety s masovými kuličkami. Grasso dostal všechno, o co si řekl, až na špagety. Vězeňský kuchař místo špaget použil makarony. Poslední Grassova slova, která uvedl v prohlášení před popravou, zněla: Nedostal jsem špagety, ale makarony. Chci, aby to věděli novináři. Za třetí, James Edward Smith. V roce 1983 James při loupeži v pojišťovně zastřelil Larryho Rose. Smith byl usvědčen z vraždy a odsouzen k trestu smrti smrtící injekcí. Smithova matka svého syna obhajovala a trvala na tom, že mu byl vymyt mozek z praktikování černé magie a voodu. Před svým zatčením Smith tvrdil, že se zúčastnil 6 rituálních vražd, při nichž obětoval a shodil z mostu roční dítě. Jako poslední jídlo si Smith vyžádal hlínu z Reakundy, která je spojená s rituály voodu. Touto hlínou chtěl Smith označit své tělo, aby jeho duše odešla dál a nezůstala na zemi jako duch. Smithově žádosti nebylo vyhověno a 25. června roku 1990 dostal jako poslední jídlo jogurt. James Smith byl popraven roku 1990 a před smrtí Smith varoval úředníky, že jeho duch bude ve vězení strašit 300 let. Za čtvrté, David Leon Woods. David strávil v celé smrti neuvěřitelných 22 let, než byl popraven smrtící injekcí. Před svým zatčením a odsouzením se David se svými 2 přáteli vydal do domu jeho oběti s úmyslem ukrást televizi. Zazvonil na zvonek bytu a když muž otevřel dveře, Woods ho začal bodat nožem. Woods a jeho přátelé ukradli televizor a nechali muže zemřít. Byl to však Woods, kdo druhý den ráno zavolal policii a tvrdil, že našel tělo oběti. Zatímco Davida vyslýchala policie,
Přišla jeho matka a řekla, že si myslí, že vraždu má na svědomí její syn. Policie prohledala jejich dům a našla zakrvácený ručník a pouzdro na nůž. Woods byl poté převezen na policejní stanici, kde se zhroutil a ke všemu přiznal. O 22 let později bylo Davidu Woodsovi dopřáno poslední jídlo. Před popravou se rozhodl objednat pizzu a narozeninový dort se svou rodinou. Jeho poslední slova zněla: chci, aby Juanova rodina věděla, že je mi to opravdu líto a že mám výčitky svědomí. Za páté, Eileen Carol Wuornos. Eileen byla americká sériová vražedkyně a prostitutka. Za 1 rok zastřelila 7 mužů. Přestože Eileen tvrdila, že ji muži napadli a že jednala v sebeobraně, byla odsouzena k trestu smrti. Během pobytu ve vězení Eileen poskytla několik rozhovorů, v nichž byl patrný její narušený duševní stav. Eileen strávila 10 let v celé smrti a v roce 2002 byla popravena smrtící injekcí. Jejím posledním jídlem byl šálek kávy a její poslední slova byla: ano, chtěla bych jen říct, že pluju se skálou a vrátím se na Den nezávislosti s Ježíšem přesně 6. června jako v tom filmu. Velká mateřská loď a všechno a vůbec vrátím se. Eileen se opravdu vrátila. V roce 2003, pouhý rok po Eileeně popravě, byl o ní a jejích zločinech natočen film. Film najdete pod názvem Zrůda. Za 6. Phil Ray Workman. Philovi bylo 28 let. V roce 1981 zastřelil při loupeži v restauraci policistu. Krátce po zatčení byl Phil odsouzen k trestu smrti smrtící injekcí. Byl závislý na kokainu a zanechal po sobě manželku a 8letou dceru. V posledním pokusu o záchranu své duše požádal Phil o vegetariánskou pizzu, kterou chtěl dát jako poslední jídlo bezdomovcům. Vězeňská správa však jeho žádost zamítla a Phil odmítl cokoliv sníst. Nicméně 9. května roku 2007, v den Philovy popravy, dostali domy pro bezdomovce v Tennessee vegetariánskou pizzu zdarma. Phil stále trval na své nevině a jeho poslední slova byla: omlouvám se za vaši ztrátu a bolest, ale já jsem ty lidi nezabil. Doufám, že se všichni o sobě navzájem něco dozvíme a naučíme se zastavit koloběh nenávisti a pomsty. Začneme si vážit toho, co se na tomto světě skutečně děje. Odpouštím všem za tento proces, který je špatný. Za 7. Ronnie Lee Gardner. Ronnie byl popraven zastřelením v roce 2010. Ronnie dostal trest smrti za vraždu 2 mužů. První vraždu spáchal při loupežném přepadení a druhá vražda se odehrála u soudu, když při pokusu o útěk zastřelil advokáta. Ronnieho poslední jídlo bylo poměrně extravagantní a skládalo se ze stejku, humřího ocasu, jablečného koláče, vanilkové zmrzliny a 7-upu. Ještě překvapivější bylo, že vězeňská služba vyhověla jeho žádosti, aby se při jídle mohl dívat na filmovou trilogii Pán prstenů. Po bratrově smrti se Randy stal odpůrcem trestu smrti a na demonstrace proti trestu smrti chodil v Ronnieho vězeňské kombinéze. Za 8. Ricky Ray Rector. V roce 1981 zabil Ricky v restauraci muže a souhlasil, že se vzdá policii. Když skončilo vyjednávání, Rector si to rozmyslel a zastřelil policistu do zad. Poté se střelil do hlavy, což skončilo lobotomií. Po svém uzdravení byl Rector odsouzen k trestu smrti smrtící injekcí. Jako poslední jídlo si přál steak, smažené kuře, višňový a pekaninový koláč. V den popravy nechal Rector pekaninový koláč stranou a policistům řekl, že si ho schovává na později. Rector byl popraven 24. ledna roku 1992. Za 9. Laverne Russell Burr.
Russell byl recidivista, který se podíval několikrát za mříže. Po návratu z vězení se Russell přidal k běložskému gangu. V roce 1998 Russell a další 2 členové jeho gangu přivázali Afroameričana za pick-up a vláčeli ho 4 kilometry za autem. Poté Russell uřízl Černochovi hlavu. Russell neprojevil nad tímto zrůdným činem žádnou lítost a v září 2011 byl popraven smrtící injekcí. Russellovým posledním požadavkem na jídlo byla doslova hostina. Russell si objednal 2 smažené kuřecí stejky, 3 fajitas, cheeseburger s trojitou slaninou, kilo barbecue, pizzu, mísu smažené okry, půl litr zmrzliny a arašídové máslo s oříšky. Když však Russell jídlo dostal, odmítl cokoliv z něj sníst, s tím, že nemá hlad. Tento čin rozlobil vedení věznice natolik, že vedení ukončilo 87 let trvající tradici posledního jídla, takže v dnešní době poslední jídlo dostávají vězni jen výjimečně. A co byste si dali jako poslední jídlo vy? Dejte nám vědět do komentářů. Děkuji, že jste vydrželi až do konce. Pokud se vám toto video líbilo, dejte prosím like nebo odběr, aby vám neunikla žádná novinka. Budeme také velmi rádi, pokud se s námi podělíte o vaše zkušenosti nebo poznatky do komentářů. Já se s vámi loučím a uslyšíme se brzy u dalšího videa.